Byla obrovská bouřka, já budu tady za rohem a tady jsme se potkali. Přišel jsem proto, že nesouhlasím s chováním našeho ministra spravedlnosti Pavla Blažka. Kvůli svým kauzám je jako minister dlouhodobě ve střetu zájmu a teď ještě tohle. Vadí mi, že se schází s člověkem, který je podezřelý z kolaborace s Ruskem. Pan Nejedlý není asi zrovna taková ta sorta lidí, se kterýma se jako bavit jako minister spravedlnosti. Myslím si, že si to nezasloužíme, že naše země je krásná, že si zasloužíme trochu úcty. Těch kapek byla celá řada a tohle už byla poslední z nich. Intervence Pavla Blažka v justici a v trestně právní orgány. To prostě minister dělat nesmí. Proto by ministr Blažek měl na svou funkci rezignovat. Pane Blažku, děkujeme, odejděte. Pane Blažku, odstupte. Pane Fialo, odvolejte pana Blažka, anebo to zabalte s ním. Myslím si, že to není správné chování, jenom tak jen zprásknout ruce. Panu Fialovi bych vzkázal, aby se nebál. Odvaha se v tomto případě opravdu vyplatí. Tohle byla poslední kapka. Připojte se k výzvě za odvolání Pavla Blažka.